mám. Raz, dva. Můžeme naložit můj mikrofon první. Raz, dva. Raz, dva, tři. Vás design dobrý, ale oči mám červený, bude to designer půjde. Ještě stranou, a my jsme v horu, vaše mě silnější než rozum. Jej. A klapka. Money, money, všude dej mi money do kapes. Korea, nejsem boss, nejsem. Spíš mi nazývají Code OG. To je pedikura nebo manikura? To je manikura, pedikura jsou nové. Pedikura, manikura, před show je velice důležitá. Jak si stříháš to levou ruku? Velmi obtížně, levou a tak jakoby takhle to nedělám. Ty krvou. Vždycky vzpomenu, jakože jedna z málo věcí, co bych potřeboval mámu, aby mi to rychle jakoby to... Taky to dokážete. Akorát to chce trénink a takhle si poražit si trénink. To je málo, musíš dělat kvápo, kámo podívej se na mě more. I můj pes, mladen se respes, respes tu je nekno fíkňa, tepsuju jak to česá. Go king in the house, Takiko in the house, Izo in the house. Jste neskuteční Budějovice, úplně jsem z toho hotovej. Shoutout pro Karla, nemůže tady s náma bejt, takže shoutout, udělejte pro něj bordel, ať to vidí na videu. Dost dobrý, kurva. OK, když já řeknu český, tak vy zařete Budějovice. Český! Heavy duty quap! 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 A nevíte, vítej vlog, 8500 ulí, dostat rostat život, dostat drogy umí. Říká, miluju tě, nemluvím o tobě, babe, ale o muzice. Muzice nahoru. Hej! Nehodu přestaje tady žádný se na srdci a jistě na kůži a mám Opus, opus, jakkoliv přijde tam a plál to je bota. Tak moc, fake je, že se divím, že nemá čuráka. Ona, fotila mě na telefon jako paparazzi, hey. Je to dost, Dominiku? Přišlo tě málo, málo. Málo, že jo? Málo. Málo to. Plenový se, chtěli mát žáro, viděla vám kež, to je sranda. Chtěli mi romantiky, ale necítím nic, mám rád to plaky, piky. Dosvíte světla všichni, co máte. Rest in peace! Rest in peace! Rest in peace! Rest in peace! Když odešel fotem, tak jediný, co jsem chtěl, bylo, že ulečit má mě. Naposledy jsem ho viděl u soudu, říkám mu, ale nevím, ty si těch nepotřebuji, tě tráti, sám to zvládnu, cca 8 let zpátky, od té doby o něm nevím, ani nemám zájem. Jak by Dominiku se bude jmenovat? Bude se jmenovat Jsem v pohodě, jsem v prdeli. Já už začal smrdět jak ty. Dáte to se mnou tohle. Hej, má! Hey, Jose, você tá demais. Nem vem.
dáme teda? Dej mi vodku se slňou! Bože, Radku! Radku, jaké máš pocity po show? Jsem v totální euforii. A víno a Perrier. No, já jsem musel snadit, protože jsem měl příliš mnoho adrenalinu v krvi. Tak jsem si polil hlavu vodou, aby to bylo lepší. Takže mi to teďka takhle po zádech až do prdele. A je to lepší? Je to příjemný. Dominiku, jak jsi užil České Budějovice? No, super, vole. Kurva, kde je s tou mimozou do píči, vole? Šel ke mně borec. To je takové, vole, vtilku a... Čau! Nemáš 200? Ty vole, to asi nemám, a on. Takhle jsem vytáhl kilo, nosím mu kilo a on. Dík. Kde podal ruku? Říkám, píčo, máš stisk. Jsem cvičil. Lidi, co mají auta, jsou hrozně nervózní. Jo, no. Dobré. Objednávám... Díky. Já se zaprukal. To je video, to je video. No, je valigu. No, jasně. Ten má dost. Jo, neříkej, že jsi v Čechách. No, my jsme ve Vídni. Cesta do pekla! Bacha, tamhle jsou sklá, vole, nějaký a tak. Dobrý čurák, počkej, tak já to poprvé. Takže budu jim mokrý zmrdat, sedačky ty zmrdat. To show včerejší? Totální hell, TikTok, jsem úplně odpál. Měj se. Čus. Jdeme se podívat k Dominikovi na pokoj. To je debit. Ty máš balkon? Asi jo. Pojďme, jo, jsem v prděli. Jsme pro PlayStationa. Výborně, výborně, děkuji. Díky, díky. Ano, ano, toto je novinka, jestli se nepletu, je to tak, ne? Je to tak. Tam jsou dvě postavy, jo? Jo, ale jsou stejný. Jsou stejný, ale voskinovaný. Jo, jedna je slečna. Protože gender je vyvážený, ano, ano, ano. Hele, co tam musí jít, Jakube? Jakube, vlčku. Jo. Ne. No? Něco je špatně. Jo, už vím co. Nebylo to tak. Pizka, Neapoli, swag. Andy. Ahoj, ahoj, jsme v Plzni a vlogujeme. Ty vole, teď je to, no. Profík. To musíš takhle zazumovat. A jeden patern, druhý, třetí. Já jdu ještě přidat teda storku. Sporka. Sporku, přidám storku, sporku, ty píčo. Ty jdeš. Ty ve, ty jedeš. Ne. Budem jste pivo. Pivo. Pivo, takže pivo. Já bych se na malý, prosím. Tři malý, ne? Jo, jo. A pes je jaký dobrý dost. To byl... Hlavně, kdybyste ten psí filtr na to váčil na držku, tak se mu nic nestane s tou držkou. Promění se ten filtr na kováče. Co si děláš? To je víc panice. Čau Plzeň. Ale já tam prostě nedám celou tu ruku do toho piva, podívej se. Ježíš, to je ale divné. No. Nemají lidi, kteří mají přirostlý nohy, přirostlý ruce na hodou. Máte v plánu nějaký to? A hotelový hrátky? No točit spíš. Je tak se tomu dá říct. Tady budeme mít backstage, jak jsme byli. Je to velmi krásné prostředí, musím říct. Tohle on se tomu směje. Jemnej přejezd na tu trávu. Jdeme se živě z Plzně. Čau. Ahoj, Ry. Ahoj. Jak to je, si myslím. Sluší ti to? Dík. To je od Virgila? Jo. Tak pohoda. Takže promokneš. Je to tak. Ale vypadá to jiné. Ale máš tady čůf, ale tý kapsy. Co jsou do tvý kapsy? Ty si hodíš klíče na zem. Tak můžeš si je hodit na zem. Viděl jsi to video, jak ta ženská přijde do toho obchodu a takhle vezme motorovou pilu a dá si jí do kalhot, takhle si přestává bundu a tečí motorová pila. Ne, viděl jsi to, viděl jsi tu ženskou, jak jde, vole, to je v Čechách, do obchodu, má sukni velkou a položí pasu piv na zem, takhle si na to stoupne, něco udělá a odejde s tím, takhle normálně není to vidět vůbec.
To neviděl. To se znova hlásím živě z Plzně, i když jsem se stále neodhlásil. A prší, to je kaluž. Jdeme dál. Toto je stan. Kam neprší. Toto je DJ Deky pod střechou, takže na něj taky neprší. Či je na mě, všechno je mokrý, je to úplně v prdeli. Ahoj. 6, 8, 9, 7, 8. Je tu nějak mokro, nebo? Tady se to nebude kouzat. Můžeš hudvoře vytáhnout do poslední. Už jako malý smrt jsem věděl, že jsem nepatřil. Upálím, podpálím a svou. Swag, swag, swag. Chceme plný bag, money, všude, divy, money, do kapes. Hezký park tu mají. Ten hrozný hlad, poblíž se hlady budu. Hezké parky tady mají. Parky taky dobrý. Koně, tam mají koně. Diabola, vole, se salámkem. Opět se hlásíme živě z Plzně. Přicházíme do backstage, která vypadá takto. Zapojeme, ubereš P a je z toho zlín. Zlín! Já nejsem v tom ve vrtulníku. Ale držte se, budu muset jet trošku, aby, vole, jsme nezapadli, jo? Rapeři a tornáda. Držte se. My jsme z toho venku. Koupil prostě stánek pici. Trochu tam ještě zbylo, ještě mega tam měl, ještě Fred začal dělat další, když jsem to vykoupil. Tady je čo ještě? Jdu na to. Užil jsi to? Jo, jo. Jo? Super. Vyloženě podle mých představ. Děkuji ti. Jak se říká, dobrá snídaně je základ, základ dobré snídaně je káva, voda s citrónem, Jameson, kafe. Ještě musíš mít sebou rejek, když je dobrá snídaně. Začneme takhle. Tak. Rozhodně nechci pizzu. Ne, to už skončilo. Na dlouho. Já jsem měl jak snídaně. Ty seš hovado, ty vole. No teď ráno. Ty jsi žral. Já jsem myslel, jestli jsi žral večer. Ty vole. Nejsem blázen na pánvi, jsem na pánvi musíš udělat, to je nejlepší. Jak na suchý pánvi. Když dopečeš tak, jak má být, že jo? Na suchý pánvi uděláš jí třeba, kámo, 3 minutky, 4,
jakoby na té straně, kde je to těsto ze spoda, aby se trošku dokřupala a pak jí tam jakoby švineš třeba na 30 vteřin jakoby opačně, že je to celý křupavý a je to super, no. Vidíš tamhle tu značku, tam to je vysvětlený na té značce. No, tomu nerozumím. Pojedeš prostě tam. Takhle rovně pojedu. Tam, vole. Tamhle doleva, jakoby ne? No jestli tam jo, je ta šipka, jo, ne? Pod ten, jak jde ta oktávka? No. Přijíždíme do Teplic. Teplic, Teplice. Tam si kulichá, je nežímá. OK, já si myslím, že jsme hotovo. Děkuju. 4-5, super, ty vole, úplně jsou v pohodě s tím, uvidíme jak s hudbou. Prosím. Yes. Od rána padáky, padáky se vlaka. Srat na opal, hlavní je obsa. Čekám na odvoz. Dát nějaký proslov Boha Radka, dělej. Proslov Boha Radka. Je krásně, bude krásně. A nevím. Co pak? Něco do vlogu, co bys chtěl sdělit svým fanouškům, nebo celkově tak pocity před prvním koncertem, nebo hrál jsi letos? Ještě ne? Ještě ne? Jsme hráli na Kstu Alp. 999 a Pouzar. A to je jak dlouho zhruba? To už je možná rok nebo přes rok možná. No. Ty vole. Takže jako pocity z toho mám skvělý, zvuky tady skvělé, těším se na to. Hra běží, používejte pouze vulgarizmy. Rej, nezapomeň, čurák, píča, skurvenec, mrtka. Kdo já? Tak dík. Čeká auto. Jakube, kde se nacházíme no, právě? Já jsem jmenuji jako Poček, když měl jsem automobil, ale vezli mě a jsme Flex, Spot, Teplice zní to skoro jak Pardubice. To dělá ten Ice na konci. Je to stejně končí. Ice na konci. Stejně Ice. Košice. Taky Ice. No a Dominik se jde potetovat. Rejovi uděláme konečně kříž mezi oči. A ty si jdeš dát yes. Po druhý, no Radek říkal, že si říkal, že každou kerku budeš dělat dvakrát. Klidně, ale já jsem chtěl novou kerku se dělat dvakrát, ne ty, co už mám. A kam by jezdil, když seš Teplicích, vole? Já jsem chtěl, že bych neměl padáka. Tak ahoj, Randy. Ahoj. Vidíme Jamesa teda. Pro změnu. Těžký zmrt, ty vole. Dává. Ukážeš mi, co si necháš vytetovat Dominiku a našim fanouškům. Díky. No právě, teď už to točí. Můžeš. Tak já jdu za Jakubem, ty jsme nepřišli. Ty jsi přišel? Alo. Jde. Čau. Hodiny.
Jestli je tady někdo náhodou, kdo nesnáší komunisty? Kdo nesnáší Babiše tak moc jako já? Tak jeďte prostřední prsty nad hlavu pro tyhle svině. Swag! Rest in peace! OK, dáme si věc, která tam bude, kterou už znáte, podle mě. Co je tady někdo, kde v pohodě? Já a kdyby se to dalo všechno, dám bych chtělo já a jediný, co si tak odmizelo, jo, jo, jo. Za 3 milion! Hvězdy z kopy vedá je kros! Jebo se nechýbal! Ej, nebo! Na veletržní, tady se točí. Točím si, vole, frajer, jak točej. Pak jsem měl Bucatini a Matriciana. Pak jsem měl panenku se salátem, byla hrozně dobrá. Pak jsem měl krevety na slanině se salátem od Nekyho. A pak jsem měl ještě losos s hráškovým pere a s grilovanou slaninou. Dost dobrý. Já jsem měl jenom nějaký bumbo nambo a všude jsem to rozházel ve žralok.